Ahoj, vítejte u nového podcastu o hodinkách. Já jsem Šimon z hodinky 365, dneska je tady se mnou Agátka. Ahoj. A je tady s námi náš ctěný host Kuba. Kuba je můj dlouholetý kamarád, který podobně jako já propadl hodinkám a začal hodinky nejen sbírat, začal je i skládat, začal dělat sejkomody, vlastně to hrozně spoileruju, to na co se tě chceme zeptat, Kubo, snad to nevadí. Začal na hodinky i v posledních letech i malovat, začal dělat hrozně zajímavé číselníky, vlastně hodinky na zakázku. A proto jsme si říkali, že by byla hrozná škoda Kubu, kterého máme vlastně v naší blízkosti, k nám do podcastu nepozvat, takže proto tady dneska Kuba je a zeptáme se ho na něco málo o jeho krásném koníčku. Kubo, já se rovnou zeptám, jak jsi vlastně k hodinkám dostal, protože to hodinkové téma nás spojuje kolik, poslední třeba 3 roky? Asi jo, asi to tak bude, no. Jo, předem děkuji za pozvání, že tady dneska s váma můžu sedět. A k hodinkám jsem se dostal jako skoro ke všemu strašně náhodně. Právě těm hodinkám jsem se dostal tak, že vlastně od malička jako jsem nějaké hodinky nosil, měl jsem je rád. A měl jsem rád ten pocit, že jako jsem se cítil trošku jako důležitěji, když jsem věděl pořád, kolik těch hodin je. A byla taková ta klasika, digitálky od rodičů, nějaké kasy, já jsem dostal, když jsem byl malý. A potom vlastně bylo mi asi 20, kdy se mi vybily moje odolné G-shocky, které se mnou měly vydržet navždy. A pro mě jenom vsuvka, to já si hrozně živě pamatuju ty hodinky, protože ty jsi celou střední nosil, ty jsi tedy hodně hrál hokej, jo, a to jsou prostě pro mě úplně emblematicky Kubové hodinky, jo, červené, ty, červené G-čka. Je to tak, G-shocky se mnou byly úplně všude. No a každopádně, jak to bývá, tak sice to byla vybitá baterka, ale mě už v hlavě hlodala taková ta myšlenka, taková záminka koupit si nové hodinky. Takže jsem začal scrollovat na Google všude možně, co bych si koupil. A hned mě jako napadlo, že si koupím G-shocky, ale že budou solární, aby se mi to už nestalo. No a tím, jak jsem to vlastně pořád hledal, byl v tom ponořený, tak jsem se i vlastně radil s otcem, co se mu třeba líbí, nelíbí, co by jako bych si měl koupit. A on prostě viděl, že jako asi se mnou není něco úplně v pořádku, jako všiml si toho, že normální člověk by se do toho tak neponořil. A pak vlastně náhodou našel o prázdninách brigádu, někde na něho vyskočila na internetu brigáda v hodinářství. A poslal mi to, já jsem jako hned to chytl za pačesi, jak se říká, a přihlásil jsem se. A vyklubala se z toho brigáda v hodinářství Bechyně, kdy jsme vlastně 2 měsíce byli na putovním stánku Tudoru ve Vaňkovce v Brně. A tam to nějak tak začalo a zlomilo se, protože do té doby jsem hodinky jako jenom tak okrajově sledoval, věděl jsem jako, že je solar, že je kvárc, mechanika, že jsou nějaké safírová sklíčka, minerální sklíčka, ale jako tím mé vědomosti jako končily. No a tam jsem se musel naučit ty názvy kalibru, jak fungují, co je to automatický natah, jak funguje různé ty řady. Teď jsme museli znát naspaměť tu říkanku o tom, jak Tudor vznikl, což jako mě vůbec nevadilo, a jsem se to strašně rád učil a sám jako i navíc jsem se jako doma o tom začal vzdělávat a sám si dohledávat různé videa a návody o hodinkách. A taky jsem tam vlastně měl skvělý kolektiv, který mi v tom pomohl. Zdravím z Dendu a Káju z brigády, z Tudoru, a vlastně kluci taky na těch směrách, kdy jsme prostě 12 hodin byli jako na stánku, co chcete dělat, povídáte si, tak jsme kecali prostě o hodinkách a taky mě do toho dost pomohli se ponořit. No a potom, když brigáda skončila, tak já jsem přemýšlel, co dál, protože ty hodinky mě opravdu pohltily, jako chytl jsem ten chronobundus, jak se říká. A uvažoval jsem, co dál, a našel jsem právě tady u nás brigádu externího redaktora. A tam jsem vlastně zkusil napsat, tehdy vlastně tam byla Tiagat a první recenze byly nějaké, myslím, Seiko želvy, že to byly. Zalíbilo se to, stalo to asi za to a od té doby vlastně tady pro vás píšu články a nějak se sebe rozvíjím nějakou svou tady vášeň, co, za to jsem moc rád. No jak to dopadlo s těma hodinkama? Vybral si teda nějaké, co jsi koupil místo těch čížoků? Nakonec jsem si vlastně nekoupil nic, šel jsem si vyměnit tu baterku a nakonec jsem si to nekoupil, no. Zůstalo to u těch starých G-shocků, protože se mi asi nějak zastesklo po nich, že mi bylo líto je vyměňovat, protože jako jak jsem s nima strávil tolik let, tak
bylo by mi smutno po nich. Co další hodinky? Máš teď nějaké nové ve sbírce, nebo se zaměřuješ jenom na ty svoje individualizace? Ona je to jako strašná nemoc celkově. Jako já bych chtěl, aby se zavedl nový pojem, protože jak je chronobundus, tak pak potom je jako plné další choroba, to je celkově jako modování hodinek a rozebírání hodinek a různá jako úprava, už to malování na číselníky, jsou kluci, co umí jako naprosté šílenosti. A potom, jak člověk vyzkouší tohle a zjistí, že si může udělat něco, co je úplně podle jeho chuti a to, co chce on, tak jako trošku, nechci, ať to zní blbě, mám rád pořád jako ty klasické značky, ale pro mě samotného dost jako opadl takový zájem nosit něco klasického, ale nosím hodně ty svoje hodinky. A teď jsem asi zapomněla, co se mě zeptala. Jestli máš ve sbírce nějaké další klasické, jako řekněme, ty standardní hodinky, jo. Co se dají koupit normálně na krámě. Jo. Mám vlastně jedny Citizeny, rádiovky, jo. Ty jsem dostal od mamky k 20. a jinak mám akorát ty G-Shocky. Měl jsem Orienty Kano, to byly moje první automatické hodinky, které jsem si koupil z výplaty v hodin a svý Bechyně. A vlastně teďkom žádné klasické nemám, má vášeň jste jako zaměřená na ty vintage, takže jako mám doma plno jako starých primek, různých jako sovětských hodinek, což mám jako hodně rád. Nějaké ruhly, taková ta jako východní hodinařina, no, bych tak řekl, to mě jako baví. K hodinkám se možná ještě dostaneme, pojďme na to, co tě podle nás nejvíc asi definuje, a to je právě to malování na ty číselníky. Jak ses tady k tomu dostal? Protože to je specifický koníček, já tady ještě prozradím, že Kuba tady studuje práva, což mi jde velmi jako takový praktický obor a to malování je velmi kreativní. Tak co ty a nějaké kreativní činnosti? Maloval jsi předtím nebo? Já kreativní činnosti, takže jako od malička jsem jako chodil do keramiky, asi do svých 14 let, ale potom vlastně se to nějak utlo, protože jsem hrával hokej, jak říkal Šimon, a moc času jsem na tyhle věci neměl, takže byla škola, pak byl hokej a pak jsem šel spát a zase byla škola, hokej a takhle prostě to šlo týden co týden. A až nějak vlastně na vysoké škole jsem se k tomu vrátil naprostou náhodou, kdy chci ještě zmínit, že vlastně malovat jsem nemaloval jako nikdy, možná nějaké malůvky jako aut a dinosaurů, možná jak jsem byl úplně malý kluk, ale to je tak všechno. A to vlastně začalo tak, že jsme se stěhovali z prváku do druháku na nový byt a teď jsem vlastně přišel do pokoje s kamarádem a díváme se na ty prázdné zdi a říkám, kámo, tu musí prostě něco viset, tu si něco musíme dát, jako to je strašná nuda. No, tak zajdi prostě do Hornbachu, tam jsou nějaké takové generické obrazy, levné, prostě se tam kup, jo, to je jedno, co tu dáme. Tak já říkám, OK, tak jo, zajel jsem tam a obrazy nejen, že nebyly levné, jako na naše studentské poměry, ale ani nebyly pěkné. A tak jsem šel o regál vedle a koupil jsem si platna, štětce a barvy. Dojel jsem domů a namaloval jsem si prostě něco sám, co já jsem chtěl. A všem se to jako líbilo, všichni mi to pochválili, že, jako, že to je pěkné, ptali se, jestli jsem už někdy maloval, jako, jak jsem to namaloval a to. Takže vlastně vznikl můj první obraz a tím, že jako mě ti lidi kolem mě jako mi to pochválili, líbilo se jim to, tak mě to motivovalo tvořit dál. A samotného mě ten proces strašně bavil něco tvořit. Já jsem velmi DIY člověk, nevím, jestli to má nějaký jako název v češtině, ale taky tvořivý. Prostě, tvořivý, jo. A takže jako co můžu, tak si spravím sám, jako počítač, telefon, když se rozbije, nebo cokoliv prostě takhle i doma, tak mě baví tvořit. No a tak jsem nějak pokračoval a co mi velice pomohlo a moc rád to vzpomínám, jsou videa Boba Rose z YouTube, kde jsem odkoukal všechny jeho techniky a zároveň je to strašně pozitivní člověk a ty videa vás jako strašně nabudí tou pozitivitou. A takže podle nich jsem jako začal malovat, nějak jsem se učil jako různé jako stínování, jak to funguje, to míchání barev. A tak jsem nějak vlastně začal s malováním. A v té době jsem vlastně rovnou skočím do toho, jak jsem začal vlastně s tím tvořením hodinek. To bylo tou dobou vlastně v tom druháku taky, teď jako pro diváky, teď nastupuju do čtvrťáku, ať jako máme tu časovou křivku jako. A takže vlastně bylo to někdy v tom druháku a nevím, co jsem říkal. Asi chceš říct, kdy se spojilo to ta vášeň pro hodinky a malování? Jo. No a hodinkám vlastně ke skládání hodinek, já se dostal tak, když jsem
když můj chronobundus propukl v plné síle, tak asi to znají jako i diváci, že potom každý den člověk sedí u YouTube a u knížek a prostě vstřebává všechny ty informace. A tam vyskočilo video prostě Make Your Own Watch. Ale to prostě pro mě, pro člověka, který strašně rád si tvoří věci sám, bylo úplně jak zjevení, jsem na to hleděl, hned jsem na to klikl a tam se to prostě všechno spustilo. Chceš něco říct, ne? Ne, jako já vlastně přemýšlím, že ono to vlastně to první začalo jako modování Seika, že jo? Že první byly vlastně jenom jako nějaké Seiko mody. Je to tak, vlastně celý ten svět je postavený, to je zase strašně veliká bublina lidí a je to celosvětové. Já jsem vlastně hodně do toho nakoukl přes Reddit, kde je jako skupina Seiko moc. Tam jsou nadšenci do tohohle. Ale ať si nemyslíte, nedá se modovaného Seika, dá se modovat vlastně úplně všechno, nebo dá se postavit všechno, protože se dají sehnat strojky od Sellity, že jo, dají se sehnat Mioty, dá se sehnat to Seiko. Dá se vlastně upravit úplně vše, když si člověk zjistí, jaké jsou rozměry těch pastorků ručiček, tak si může vyměnit ručičky prostě na svých kasích, jako jo, všechno je možné. Ale jako takový základ je kolem toho Seika. A já jsem vlastně si udělal hodinky sobě, udělal jsem hodiny mamce, taťkovi, kamarádovi a teď prostě jsem neměl už komu dál jako ty hodinky tvořit, ale stále jsem je chtěl tvořit, tak mě jako napadlo, že jako ty asi budu muset prodávat, abych je mohl tvořit dál, takže jsem nějak jako začal zkoušet různě nabízet lidem ty úpravy hodinek, stavby hodinek, ale po nějaké době mě to začalo omrzovat, protože je to pořád to samé dokola, jako koupíte číselník, ručky, hodinky, nějaké pozdru, ať už nos, nebo nějaké prostě aftermarket. A složíte ty hodinky a tím to jako nějak nezhazuju, ale mě to prostě nenaplňovalo a chtěl jsem se odlišit, protože je fakt hromada lidí, kteří tohle dělají. A v létě mě potom napadlo to, že vlastně bych ty hodinky jako mohl pomalovat, tak jsem to zkusil a poslal jsem to prostě za svým kamarádům, jako, nebo ukázal spolubydlícím a všichni jako, okay, že to není špatné, to je pěkné, jo, jako zkus ještě něco, takže zase mě to motivovalo to mé okolí, abych to jako zkoušel dál, že to za to stojí. A nějak to postupně vykrystalizovalo v to, co dneska tady máme a strašně mě to baví celý ten proces od té práce s zákazníkem, kde on přijde a řekne si, co na těch hodinkách chce, já se to potom snažím najít nějaký model, který do toho bude nejvíce sedět, teď ty odstíny vyladit, aby to prostě sedělo k tomu, co v těch hodinkách už je, ať už ta barva ručiček, pouzdra nebo čehokoliv. A až prostě po ten závěr, kdy to tomu zákazníkovi pošlu a většinou jsou teda kladné ohlasy, nesetkal jsem se tedy ještě se špatnými, takže asi to stojí za to. No. A jak ten proces vlastně vypadá? Je to třeba, ty tvoříš buď to pro zákazníky, anebo něco tvoříš i vlastně z nějaké vlastní iniciativy, že tě políbí můza. A chtěl jsem se zeptat, jestli jako první kupuješ hodinky a pak vymýšlíš ten nápad, nebo je to naopak, že to začíná tím nápadem, hele, vezmu GA 2100 a namaluju na ně horu Fuji. Jaký je ten, nebo je to vždycky, to přijde? Ono záleží, jakože pak je jedna věc toho, když mi napíše zákazník, ale když říkáš o tom, kdy mě jako osvítí můza, tak jako někdy to je tak, že prostě vidím model třeba vlastně ty s těma šachama, to jsem viděl na netu v reklamě, na mě vyskočilo, už na mě neskáčilo na Facebooku a všude jinde nic jiného než hodinky, jako jo. Žádné jiné reklamy tam nemám, takže na mě skočily ty hodinky a říkám si, OK, ten číselník vypadá jak šachovnice a bylo by tam cool, kdybych tam namaloval nějaký šachový motiv. Takže takhle třeba vznikly ty Casia a nejspíš teda popotují k mému kamarádovi, který mi slíbil, že mi za ně udělá webovky, uvidíme, jestli se mu budou líbit nebo ne. A jako většinou takhle první vidím ty hodinky a nějak mě to ťukne, už tam ten motiv prostě vidím, že by tam něco jako chtělo udělat. A tak no. A zase, když jsme u těch Casiouků, tak to jako není úplně z mojí hlavy vyloženě použít ten model. Jako existují potom konkurence jako Dial Artist nebo IFL a ti vlastně hodně pracují s G-Shocky. Vzniklo to vlastně u toho Dial Artist, který se pak od nich oddělil a to IFL v tom pokračuje. Tak jsem si říkal, že jako tak tyjo, tak taky to zkusím, jako asi se na to maluje dobře a jako ty Casiouky jsou fakt skvělé k tomu. Kromě G-Shocku třeba jaké další modely vybíráš, nebo podle čeho? Jsou to jako nějaké náhodné hodinky, nebo fakt to musí být, že uvidíš a vidíš v tom tu budoucnost, jak by to šlo přetvořit, anebo? Jako, jak je vybírám, to těžko říct, ono
U těch hodinek je jako hodně věcí, na které si třeba člověk musí dát pozor, když chce na ně malovat, protože někdy ty číselníky mají jako různý povrch, na kterém víte, že nebudete moc namalovat třeba krajinu, protože bude vypadat špatně, protože jsou tam různé výstupky, nějaké vaflovité číselníky. A zase naopak ty vaflovité číselníky se hodí k tomu různě vybarvit v různých jako motivech ty čtverečky a zase vytvořit něco jiného. Takže na to je důležité se dívat. A potom je druhá věc, že u většiny kvarcových hodinek je problém v tom, že mají malý prostor mezi hodinovkou a číselníkem, takže jako to většinou tak nějak odkoukám jako z videí produktových a tak, jestli se tam ta barva vleze nebo ne, zatím se mi to jako podařilo vždycky. A takže jako nejlepší jsou na to ty Casiovky, tam mají hodně prostoru a potom automatické hodinky, tam jako nebývá problém, no. Že jako na tohle si u toho výběru dávám pozor. Jak dlouho třeba zabere udělat jedny takovéhle hodinky? No, tam je strašně hodně procesu dookola. Mm-hmm. Zaprvé jako psání s tím zákazníkem, kde jako několik dní prostě probíhá taková komunikace mezi námi, co se mu líbí, nelíbí. Teď potom já třeba vyberu ten model a normálně tuškou načrtnu prostě na papír nějaký jako zhruba náčrtek, popíšu mu, jako, jak si to představuju, zákazník řekne OK, to se mi líbí, ale prostě třeba, jak jsem dělal na Instagramu, vidí jako diváci, mé hodinky s plameňákem, tak tam mi zákazník řekl, že by toho plameňáka chtěl většího, takže jsem ho zvětšil, udělal jsem, jako ať více vynikne. A takže takhle jako probíhá nějaká komunikace, úprava jako toho nápadu. A potom vlastně objednám ty hodinky, ty mi přijdou. A první je to rozebrání, které jako je jednoduché, nebo jako jednoduché pro toho, kdo už to párkrát zkoušel, ale jako když se to člověk dostane, tak jako podle mě to zvládne fakt úplně každý. A je na to jedna finta, kterou doporučím, nedávat si předtím kafe. Protože když se dáte kafe, já nevím, jestli se potom člověku zvýší tlak nebo něco, ale začnou se vám třepat ruce, takže já vždycky, když maluju, nebo když skládám hodinky, nebo když servisuju hodinky pro sebe, tak nikdy předtím nepiju kávu. To asi záleží, jestli si vyloženě kávový maniak, který naopak někdy uklidní, když si dají kávu. Jako záleží, já jsem to vyčetl na jednom fóru, na tom slavném Redditu, kde jako chodím na všechny tyhle finty a napady, člověk tam najde úplně všechno. A takže to je taková má finta, kterou jako můžu poradit. A pak vlastně je tedy rozeberu a probíhá to malování, kdy to malování mi zabere většinou, jako začnu někdy odpoledne a končím třeba o půlnoci, tam hotové. Jo, třeba tady tyhle s tím alpským motivem. Potom druhý den jsem ještě něco dodělával, takže tak 2-3 hoďky. A potom, jak ta barva zaschne, to trvá den, dva, tak se musí zalakovat, aby vlastně ta barva byla stála na světle. Když jako já používám akryl a ten jako by měl být dost stálý na světle, ale doporučuje se to ještě lakovat. A zároveň ten motiv dostane hloubku a vypadá hodně líp, když má ten lak na sobě. Takže to zalakuju, většinou 1, 2, 3 vrstvy, podle toho prostě, jak to odhadnu. Potom zase záleží, může být matný lak, lesklý lak, prostě jak se to hodí k těm hodinkám, vždycky nějak podle citu. A takže to trvá zase, ale to lakování je krátká činnost, je během 15 minut, takže s počtem třeba 3x 15 minutek. A potom zase to schne, den, dva. A nakonec je tedy složím, to je zase znovu Lego, jenom takové dvouhodinové. A třeba tady u těch G-Shocků jsem potom vybarvoval i ty nápisy dookola, protože byly v originále černé, jenom taková, jakoby, jak to říct, textura 3D. Tak tu jsem zase vyplnil tím akrylem. A zase jsem vybral odstíny, které jako ladí s tím cifrem. No a potom záleží, jestli to je vlastně hodinky, které skládám od nuly, ty dávám ve svojí krabičce, a nebo jestli to jsou hodinky, které jsou už od nějaké značky, tak si většinou vyhraju i s tou krabičkou, nějak to vytuním v tom motivu těch hodinek, ať to k sobě ladí, ať to je takový package, který ten zákazník dostane a má to prostě se vším všudy. A potom to už putuje prostě k tomu novému majiteli. Takže samotné malování toho číselníku řekněme 8 až 10 hodin, ale... Asi jo, no, jako ono dost záleží, třeba když člověk dělá něco abstraktního, tak jako to má hnedka během hoďky hotové, ale zase když jsem třeba dělal toho psa, ty hory, tak tam je plno vrstev, prvním jako jsem dělal nebe, pak ty mraky,
pak jsem dělal hory, pak až stromy, teď to musí v chvíli jako schnout, teď tam běhám s fénem, fénuju to, mi to vyskne, jo, teď zase fén odhodím, maluju, zase fénuju, jo, teď potom dole zase je to jezero, testy jsem si taky musel vyhrát, aby to mělo nějakou takovou iluzi těch vodních... těch vln? Vlnek, tak, vodních vln. A nakonec až je ten pejsek, který je prostě několik vrstev práce, takže jako fakt záleží, no, ale jak říkáš, asi tak nějak odhadem, no. Ale samotný proces, když si to někdo u tebe objedná, může být třeba 14 dní klidně. Jo, většinou to trvá jako nejkratší, když se mi fakt povedli, tak byly fakt asi 14 dní a může to trvat i měsíc, potom zase záleží. Takhle ty klasické značky mi přijdou prostě druhý den z hodinářství, ale když si objednám ty díly, tak ty chodí prostě od výrobců, dodavatelů a prostě může mi to jet třeba měsíc ze Singapuru někde nebo odkudkoliv a čeká to a tam a chvíli to trvá, no. Kolik by mi třeba stala individualizace takových hodinek, když se třeba budeme bavit o konkrétním modelu, třeba 2100, takový známý model, tak na kolik by mě to přišla tvoje práce? No, záleží zase jako podle toho, já nechci být takový, jako, že záleží, jako lidi to nemají hodně rádi, já sám to nemám rád, ale ono to fakt záleží, protože podle toho, jak ten motiv je složitý, jestli si člověk vybere, že chce i vybarvit to okolí, vlastně ty nápisy nebo ne, to je zase práce navíc, ale odhadem třeba od těch nejjednodušších plácnu od 8, 9 tisíc, 10, 11, 12, takhle nějak bych to jako odhadem řekl. No. No a tím možná i narážíme na to, že ty jsi z toho udělal takový i biznis vlastně, že už to není jenom fakt koníček do šuplíku. Asi i kvůli tomu, že si ty hodinky chtěl hlavně jako tvořit co největším množství a samozřejmě děkuji. Nikdo nejsme milionář, zatím teda v tvém případě možná, tak asi i proto to byl důvod, že? Takže jsi z toho vytvořil biznis. Je to tak, no jako, že já jsem ty hodinky chtěl tvořit dál a nemůžu mít doma prostě 50 hodinek, jako rád bych to tak měl, ale bohužel to nejde, ať už kvůli místa nebo kvůli jako peněz. Takže proto jsem vlastně nějak přišel s tou svojí firmičkou Jacob Clock a nabízím to zákazníkům, lidem, takže tak nějak, no. Já možná prozradím, že ty si právě tady s tím svým projektem vyhrál nedávno i celkem jako, myslím si, už velkou soutěž na svojí univerzitě, tak o co tam šlo? Jo, to je strašně skvělá věc u nás na škole, jmenuje se to Start Your Business, kde se člověk může přihlásit s jakýmkoliv svým startupem. A já jsem vlastně z začátku nevěděl úplně, jestli jako tam jít nebo ne. Byla to taková rána z nebes, kdy mi to vyskočilo v informačním systému, kam jako já často moc nechodím, abych se přiznal. A jako říkám, OK, soutěž pro studenty, kteří podnikají, jako byla tam nějaká peněžní podpora, nějaké vedení lidma, kteří v podnikání něco dokázali. Takže to vypadalo lákavě. Ale myslel jsem si, že to není úplně pro mě. Čekal jsem tam, že tam bylo nějaké technologické firmy nebo nějaké prostě nový Apple a Microsoft. A pak jsem se díval na minulé ročníky, kde byla slečna, která vlastně vytvářela makronky, ale jako taky to bylo svým způsobem umění. A pak tam byl kluk, který vyráběl kožené tašky. Tak říkám, OK, když tam jsou kožené tašky a makronky, tak tam můžou být i hodinky. A šel jsem tady se svýma hodinkama do soutěže a po roce jsem podle mě oslnil hlavně jako svým zájmem a tou vášní, která ze mě úplně srší. A poznali, jakože to myslím vážně, takže jsem se dostal až do té top desítky. No. Jo, tak gratulujem. Děkuji. A ty jsi zmiňoval teda, že nějaký tvůj kamarád možná za hodinky ti udělá nějaký web, takže zatím přímo webové stránky nemáš, ale asi plánuješ. Takže kde můžou lidé vidět hlavně tvoji tvorbu? Hlavně to je na Instagramu, na jacob.o.clock, Jacob Clock. A webovky teda stále nemám, je to taková velká věc, které se strašně bojím a pořád jako nějak odkládám, včetně dalších plno věcí, které jako jsem si navymýšlel na sebe. A pak pro ty, co nemají Instagram, tak jsem si založil i Facebook, kde vlastně ale moc nebývám, jenom to jako zrcadlí ty fotky, které dám na Instagram, tak jsou i na Facebooku, takže kdo nemá Instagram, tak si mě najde na Facebooku pod stejným jménem. Ty jsi říkal, že jsi tam na sebe spoustu ušil. Vím, že jsi zmiňoval i o tom, že bys chtěl zkusit smaltování a CNC, frézování číselníků. Už tam slavíš nějaké úspěchy na tomto poli? Úspěchy zatím neslavím. Já jsem si totiž někdy v zimě zjistil, že prostě existují smaltované hodinky a strašně se mi to zalíbilo. A
A je to zároveň trošku spojené s tou keramikou, kterou jsem dělal, jako funguje to na podobném principu. A taky mě to strašně uchvátilo, jako se vždycky do něčeho strašně ponořím a úplně mě to fascinuje a chci se to naučit, všechno bych se nejradši naučil, ale bohužel jako všechno nejde. Tak jsem si hnedka koupil knížku, kde jako jsou návody na smaltování, takže jako ty praktické, no praktické, ty teoretické vědomosti už mám nabouchanou hlavu. Mohl bych učit smaltování někde, nebo to asi ne, zase nebudu jako přehánět, ale vím už toho dost podle mě. A mám i vlastně všechno pro to, abych začal, ať už od těch plechů, toho smaltu, kdy vlastně smalt je rozdrcený, skleněný prášek v různých barvách. A i pec jsem si pořídil taky na smaltování, protože vlastně ten smalt probíhá tak, že vy nanášíte rozdrcené sklo na ten číselník jako v různých, buď jako jednoduše, když chcete jednobarevné číselníky, nebo v různých tematických motivech. A pak to zapečete v té peci, kde je třeba 800, 700, 900 stupňů, záleží jako co používáte, jaký máte kov a tak. A takže do toho se chci pustit a jak říkáš, smaltování jsem ještě teda neskusil, mám to sem takhle kousek k tomu. A CNC frezování, to vlastně jsem chtěl naučit proto, abych si mohl ty číselníky i sám jako vyrobit, abych nebyl závislý na dodavatelích, kteří mi prostě pošlou ty číselníky, vyrobí mi to oni, tak bych si já mohl vyrobit přesně to, co chci a měl bych to hnedka. Takže u nás v Brně v dílně FabLab, taková sdílená dílna, tak tam vlastně jsem byl na CNC kurzu a jsem jako tak nějak v půlce, bych řekl. A potom se to snad úspěšně naučím a budu moci vyrábět ať už ty číselníky, časem třeba jiné věci, třeba pouzdra. Uvidíme, co jako se naučím, nenaučím, jako mám takové velké oči vždycky. Ale uvidíme, no, kam to zavede. Takže to bude samostatná značka, vyloženě hodinek. Jako, takhle, mě neláká výroba těch strojků. To jako, tolik jako fascinuje mě celkově ta mechanika i kvarc, jakože, že jsou takové malé stroječky, které prostě někdo vymyslel a nosíme na zápěstí, je to strašně krásná věc. Ale mě samotného neláká to úplně vyrábět, strašně rád to servisu, hrabu se v tom, zjišťuju, jak to funguje. Ale právě mě láká spojovat to umění s hodinkama, kdy potom člověk prostě nosí fakt kus umění pořád sebou a na to se chci zaměřit, to, co je vlastně na tom číselníku a ne to, co je, pod ním. Ale ty se vlastně pouštíš i do třeba servisu hodinek, že jo? V poslední době. Je to tak, jo. Vím, že taky se to stalo tvou vášní. Jak se s tomu vlastně dostal? Bylo to jako přirozenou evolucí tady tohohle? Nebo je to pro tebe úplně jako jiná disciplína? Vzniklo to vlastně tak, že tak jak u mě probíhal ten chronobundus, tak jsem měl velké oči a že si prostě vyservisu nějaké staré hodinky a budu je nosit a budu na ně pyšný. Takže první jsem si objednal nějaké staré švýcarské hodinky, taková nějaká no-name značka z těch 80. 70. A ty jsem zmrvil, protože jsem se snažil je vyregulovat a potom jsem si někde na bazaru našel 8, byl to nějaký soubor prostě Primek a Vostoky, Kama, takové nějaké staré ruské hodinky a jedny jsem právě rozebral a měl jsem je rozebrat na tom stole, ale už jsem nevěděl, jak složit zpátky. Takže potom se mi posrácel nějaké díly, takže jako šli bohužel do koše a až vlastně po roce, no po roce a půl jsem nějak jako postupně tím, jak píšu ty články a vzdělávám se o tom, tak jsem začal chápat, jak ty hodinky fungují, protože podle mě je hodně důležité, když se člověk servisovat hodinky, aby věděl, který přesně díl, proč tam je a co dělá, protože fakt ten rok zpátky jsem věděl sice, co je rotor a co je jako setrvačka a že jako se kmítá tam a zpátky, ale vůbec jsem nevěděl, co je keyless works a co je nějaké jako sekundové kolo a hodinové kolo a vůbec jsem o tom, nerozuměl jsem tomu. A právě až časem, když jsem na to přišel, tak jsem dokázal nad těma rozebranýma hodinkama zjistit, co kde patří a zpátky to složit. A dlouho jsem vlastně měl z toho strach a nevěděl jsem, jako co používat za oleje a co používat za čistidla těch dílů. A zase, jak jde člověk na internet, tak tam má strašně hodně informací a je z toho strašně zahlcený a fakt neví, co použít a má strach, jako jestli má použít benzín, anebo lékařský benzín, anebo cokoliv jiného.
A právě Šimon mi potom poradil, jaký olejíček na to použít, jako vazelínu, takže už jsem měl všechny ty nástroje k tomu. A potom už jsem se pustil do svého servisování. První tedy hodinky, co jsem vyservisoval, tak jsem si na sebe ušil fakt jako hroznou věc, protože většina lidí začíná třeba, že si koupí Seagully, ty prostě ten klon Eti. ST3600, jo. Přesně jo. Tak, prostě klon starých kapsáčových Et, kdy fakt ty kolečka a ty díly máte velké a vidíte na to. Ale já jsem si koupil na Aukru starý luč budíček, který mě strašně uchvátil, mám rád jako staré věci, celkově jako různé staré hodinky, rádia, budíky a kukačky a takovéhle věci taky. A takže jsem si řekl, proč ten budíček si spravím a že ho budu mít doma, prostě vedle postele a bude mě třeba i budit. Což jako nakonec nebudí, protože většina tady těch budíků už dávno nefunguje, protože je to takový pseudo mezi mechanikou a elektronikou a ta elektronika u těchto budíků už dávno prostě nefunguje. No a každopádně v tom budíčku je stroječek asi o velikosti mého palce, takže to byl fakt jako kumšt vyservisovat, ale jako nakonec jsem za zrakem ten strojek opravdu rozjel a ten budík mi šlape na poličce. Mm. Takže v budoucnu plánuješ mít nějaké svoje hodinářství nebo jako cestou se máš jako v plánu ubírat? Protože ty studuješ ta práva, že jo? Mm. Takže nějak mi to prostě furt neštimuje. Jo, to neštimuje ani mě, no. Jakože já vlastně ani nevím, jak jsem se k těm právům dostal, nějak to prostě vzniklo a je to škola, která mě jako i baví, ale prostě ty hodinky mě baví víc, baví mě tvořit, baví mě prostě mít za sebou něco hmatatelného a ještě, když je to prostě, že to pěkná věc, na kterou se dají dívat, tak mě to naplňuje štěstím. Možná ještě dotaz, na co se tě pro mě taky lidé hodně ptají, jak vůbec jako stíháš studovat, když ještě stíháš teda mít brigádu tady u nás v hodinkách 365, ještě pro nás vlastně píšeš, servisuješ hodinky, maluješ hodinky, to snad ani není jako reálné. Jo, ty se mě předtím ptala na to, jestli chci mít nějaké hodinářství, nebo jako, jaký je ten můj sen, tak v prvé řadě jako chci tu školu dodělat, protože je to i něco, co mi do života dá strašně hodně. Ať už jako máme tam různé věci jako obchodní právo, občanské právo, jsou to věci, které jako se i v tom biznisu hodí. A i později do života nikdy člověk neví, prostě, co se mu může stát. A aspoň si člověk ví, o co se může opřít a o co právě naopak ne. Ale láká mě právě ta tvorba hodinek, takže to je něco, čemu bych se určitě chtěl věnovat. A třeba časem jako fakt mít zavedenou značku hodinek. Jestli hodinářství, to nevím, uvidíme. Jako je to hodně daleko, ale já se nebraním vůbec ničemu, protože jak jsme mluvili o tom, jak jsem se dostal vlastně k hodinkám a k malování, tak obojí byla strašná náhoda, takže já jsem člověk, který je otevřený těm náhodám a s otevřenou náručí je vítám. Takže vlastně uvidíme, kam to povede. No. A jak jsi říkala, jak to všechno zvládám, tak je to velice náročné. Jakože, když je zkouškové, tak hodinky opravdu trpí, protože na ně třeba 2 měsíce nemám vůbec čas. A když se snažím jako postovat na ty sítě, ať ti lidi o mě ví, ať vidí moji, jako, že pořád něco dělám, tak na to nemá člověk čas, nebo někdy na to nemá ani náladu, když se musí prostě naučit naplno zkoušek. A potom přes ten semestr zase ta škola jde trošku, jako, ne že bych úplně flákal, ale to, co musím udělat, si udělám a zbytek věnu právě těm hodinkám a takhle se to nějak snažím skloubit. No. On je to možná i takový jako relax, že jo? Protože musíš se nadrtit spoustu jako informací a potom máš tu kreativní část, takže možná se to naopak krásně doplňuje. Je to tak, ale pak je jeden problém, když máte takovýhle koníček, který vás fakt strašně baví a máte dělat něco, co vás jako baví, ale ne úplně tolik, tak je strašně těžké přestat myslet na hodinky, když sám učit. Já se učím třeba obchodní právo, ale v hlavě prostě mi vlítne, tak teď by ty kasilky, na ně by šlo namalovat tohle a tohle. A to prostě nedostanete tak z hlavy, prostě do té doby, dokud si to dám aspoň na papír a načmárám si to nějak jako zhruba, nebo aspoň hodím ty kasilky do košíku, protože jinak mi to nedá spát a učit se mi nejde, takže je to takhle těžké. No. Pořád v hlavě hodinky a někdy to není úplně výhodné. Ty jsi říkal, že občas nemáš ani čas vlastně dávat nějaké příspěvky na ten Instagram. Jak třeba získáváš jako klienty? Jako píšou sami prostě o sobě, že tě osloví, že to někde viděli, nebo máš prostě nějaké placené reklamy nebo něco takového? Zkouším i tu placenou reklamu, protože jako na Instagramu jde za pár peněz, jako udělat reklama.
ale co se hlavně snažíme jako takový organický jako růst, kdy vlastně postuju ty svoje díla, nebo ať už maluju cokoliv, do skupin, protože ta naše hodinková bublina má plno takových médií, a ať už na tom Redditu, kde jsou ty Seikomods, Watches, nebo prostě různé kanály, kde lidi právě postou různé věci, každé ty hodinky moje se hodí jako do jiné skupiny, potom na Facebooku je plno skupin, jo, od Cassia, od těch Seik, prostě od lidí, kteří modujou hodinky, vyrábí hodinky, takže takhle nějak se já snažím jako ty zákazníky nebo fanoušky jako upozornit na sebe, lákat, a pak většinou jako oni přicestují na ten můj Instagram a tam už nějak probíhá ta spolupráce. Mm-hmm. Mě by docela ještě zajímalo, to, co vlastně ty děláš, je poměrně blízké takovému tématu, na které se nás třeba zákazníci hodně často ptají, a to je jako Seiko modding. Jaký je tvůj názor na Seiko modding? Bavím se třeba o tom, že si někdo koupí z AliExpressu NH35, Submariner case, s číselní, na kterém je dole Submariner, nahoře napsané Seiko, a poskládá si takovéhle hodinky. Jak ty se na to díváš? Je to za tebe košer? Je to takové ošemetné téma, jako, protože jsou dva tábory, které jako mají velice vyhraněné názory, a já už se to snažím nějak nezúčastnit těch debat. To byla špatná otázka s tím pádem. Ne, to vůbec, jako na to rád odpovím právě. A abych se přiznal, taky doma jedny takové mám, byly to právě ty první hodinky, které jsem si udělal. A i když jako se trošku stydím, jako, že tam to Seiko je a úplně Seiko to není, tak má to pro mě nějakou hodnotu, že prostě u těch hodinek to začalo a toho asi se jich jako nezbavím. Ale co se týče těch staveb a modů, tak základ je asi to, jako záleží zase, jak člověk, jako když ten člověk nosí a dělá mu to radost, tak a nikoho tím jako neotravuje, tak jako asi, ať si dělá každý, co chce, jako já jsem dost otevřený, jako když, zase druhá věc je to, že prostě to Seiko nebo kdokoliv nějak buduje svoji značku a pak někdo jiný se na tom jako si tam plácne to logo, a jako je to těžké. A z právního hlediska? Z právního hlediska to není úplně v pohodě, no, jako to není to vůbec OK. No, ale jako je to každého věc, no, jako, ale já právě proto moc nejsem a naprosto jako jsem v pohodě s tím, když někdo má třeba prázdný číselník, bez loga, nebo třeba si nechá udělat své logo, což je super věc. Člověk si prostě složí hodinky bez loga a nechá si udělat loga, což se taky dá, jako jednoduché nálepečky, které prostě tam vlepí a má tam logo. A myslím si, že nakonec ty hodinky můžu udělat o hodně větší radost, než když tam má velkou značku, se kterou jako ty hodinky mají jako spojitost, ale velmi vzdálenou. Jako, no. Tak jak ne, tak jak by jako měla být ta spojitost. No. My jsme se na začátku bavili trošku o těch hodinkách, já jsem ještě říkala, že se k tomu doufám vrátíme. Máš třeba nějaké svoje vysněné hodinky a nějaké, které si nechceš pomalovat. Já myslím, jako nějaké, které už teď víš, že jsou fakt jako dokonalé sami o sobě. Ať už z těch, co se teď aktuálně nabízí, nebo nějaké vintage třeba. To, které si nechci pomalovat, je těžká otázka, protože takové asi nejsou. Jakože to už je fakt choroba, já co vidím, tak bych počmáral nějak. Okay. A nějak si vytudil. Takže takové asi nejsou žádné a jako všechny hodinky se přede mnou třesou, jako já, že pomaluju. Tak já tu otázku ještě upravím. Jsou nějaké vysněné, které si naopak jako chceš pomalovat, ale je to fakt nějaká vyložená třeba ikona nebo... Jako nějaká velká značka, myslíš? Něco, co třeba ještě ani jako neskusil nebo neměl odvahu. Jako strašně rád bych si pomalil třeba nějaké Cartiery, nějaké Cartier Santos nebo tak, ale jako to už člověk musí mít fakt velké koule na to, aby prostě se do toho opřel a prostě rozdělal ty Santosy, které stojí nejmu kolem 100 tisíc. To si myslím, že no, možná dneska ještě 250 na krámě pomalu. No, tak dokonce, no, jako, mám vůbec přehled. Takže určitě je to takového, ale jako fakt až jako později. A se ptala, jestli mám nějaké vysněné hodinky. Tak mě vlastně dost baví to, co nikdo moc nemá, a baví mě neznámé značky, mikrobrandy, samostatní hodináři. A strašně rád bych třeba jednou měl hodinky od Konstantina Čajkina, nebo teď mi nevypadávají ty jména, ale třeba jeden talentovaný hodinář, myslím, že z Holandska, ten si 3D tiskne pouzdra. Takže takovéhle nějaké díla, které prostě jako jen tak nenajdete, mě strašně fascinují. A tak rád bych se pořídil. Tak v podstatě i každé tvoje hodinky jsou takové jako hodně unikátní. V podstatě každé hodinky jsou limitované erice a nenajdeš druhý stejný kus. Takže dá se říct, že skoro všechny jsou... Jo, to rozhodně, ale jako
tady těm jménům mám jako daleko. No, zatím. A já ještě vím, že krom toho vlastně akrylu, jak jsi zmiňoval, používáš poměrně rád i luminescenci, takové jako zajímavé řešení luminescenčních prvků. To jsem se tě vždycky chtěl zeptat, jak vlastně k té luminescenci přijdeš, jak se s ní pracuje, jestli si ji třeba nějak mícháš sám, jaký je ten postup vlastně při práci s tou Lumi? Já jsem vlastně první si taky, to je strašně zajčí nora, všechny ty luminescence, jo, superluminova, teď další názvy, člověk se v tom vůbec nevyzná a neví vlastně, která svítí víc, která svítí jak dlouho, krátce, jo, teď člověk má třeba strach, ze začátku jsem měl, jako jestli to je radioaktivní nebo není, ale mělo by to být teda safe, ty novodobé luminescence, úplně v pohodě, nemusíte se toho bát. A zase mě neberte nějak doslova, ale nemám na svědomí jako, nějaké ublížení na zdraví. A já jsem vlastně začal se koupil z eBay nějaký kit, kde na luminescenci byl tam prášek a plnidlo. A tak vlastně vznikl ten můj potápěč, kdy v ruce drží lucerničku a svítí si na žraloka, který na něho útočí. A takže používám buď tuhle luminescenci, ale pak jsem časem objevil, že vlastně existuje přímo svítící akrylová barva, že se vyrábí. A k mému úžasu jsem zjistil, jako, že nesvítí o tolik míň jako ta klasická luminescence, takže jako, hodně používám i to, záleží potom, jaké světlo chci, protože třeba ta Lumi, kterou jsem si koupil, ta jako opravdová luminescence, ta má modrý odstín a zase ta barva má zelený odstín. Takže potom si různě hraju s tím, jaký odstín tam chcu. Mm-hmm. No a musím teda říct, že doporučuji tady v tom případě se fakt kouknu na ty hodinky, protože ty to nedáváš jenom na ty ručky, ale fakt si hraješ i v rámci toho číselníku, takže i tam se projevuje tvoje jako kreativita a je to fakt jako, stojí to za to, podívat se i ve tmě potom. Jo, děkuji. Jako mě baví do těch hodinek přidávat různé easter eggy a různé takové maličkosti, které tomu zákazníkovi a tomu člověku jako má krásné hodinky, na které se vždycky, jako, vždycky bude koukat a budou mu dělat radost, ale když tam je něco, o čem ví často jenom on, nebo nějaká přidaná hodnota, tak ty hodinky mají potom, nechci přihánět, ale jako nevyčíslitelnou cenu, protože tam je něco navíc. A ty jsi nám vlastně přinesl ukázat několik krásných kousků ze tvé tvorby. Jsou tam nějaké, které bys třeba vypíchl, kterým máš nějaký jako zvláštní vztah, třeba jsi tam poprvé použil nějakou zajímavou techniku nebo si pyšný na to, jak ten výsledek vypadá? Každé jsou svým způsobem nějak jako jedinečné. Jsou to vlastně většina jsou hodinky, jako co mám doma. Tady jsou vlastně od zákaznice, které poputují k ní zítra. A ke kterým mám takový jako největší vztah, jsou právě ty s podzimní tematikou, protože to byly první malované hodinky, které jsem si udělal. A tam to nějak začalo, pak vlastně vedle nich mám hodinky s Lysou horou, které jsou, byly dárek pro mého otce. Podívej se. A potom zase ty vpravo se žraloky jsou od mého kamaráda Zdeňka, kterému se strašně zalíbily moje potápěcké hodinky, takže chtěl nějaké hodinky, na kterých bude žralok. A potom možná, tam je takový zase ten easter egg, jak říkám, vlastně ze zadu těch hodinek jsem si vyhrál, protože Zdeněk, když začal s modováním, tak si udělal taky své hodinky bez loga, což jsem chválil, ale to logo mu tam chybělo, takže si tam nalepil malou nálepku rybičky a on říkal, Kubo, tu rybičku tam chci nechat. Tak já jsem ji vzal a zezadu na rotor jsem mi namaloval takové akvárko. To je bomba. A tam jsem nalepil tu jeho slavnou rybičku a ona se tam tak pluje dookola. A mám tady ten malý easter egg moc rád. To je parádní. My tam určitě dáme nějaký prostřík, ať se tím můžete taky pokochat. Přesně tak, stojí to za to, no. To by mě asi ani nenapadlo, protože my se tady celou dobu bavíme hlavně o těch číselnicích, ale ono se dá vlastně pracovat s celýma hodinkama, že jo, takže tady to je jako krásný. Tam je vlastně další prostor, sice jako jenom poloviční, ale prostě prostor, který se dá zas využít a je to v tom smyslu zajímavější, že je to část hodiny, kterou jako vaše okolí nevidí, ale vy víte, že tam je. Jo, a můžete se kdykoliv na něho kouknout a pokochat se. A třeba nějaké takové jako custom korunky, když už se dostaneš do toho CNC frezování, že to jako vyfrézovat do toho něco a vykrýt to nějakou barvou. To by tě třeba nelákalo i takové jako víc externí, protože říkal jsi, že strojek to ne, to je svatyně, do které se, která tě tolik neláká, ale třeba právě vzít
nějaké pouzdro a zkusit ho nějak modifikovat třeba pomocí té CNC frézky. Je to něco, co je v plánu pro budoucí měsíce nebo léta? Já se ještě vrátím spíš než svatyně, tak je to věc, kterou neumím a zatím se o to nemám ani zdaleka jako schopnosti se o to pustit, protože je to jako skláním klobouk před všemi, co to umí, jako vyrobit strojek od začátku až do konce. A o to vnějšku uvažoval jsem třeba různé gravírování, jako dá se dělat všelicos a časem bych určitě něco chtěl do toho zapojit, aby to bylo zajímavější, aby ty hodinky zase byly jiné než ostatní, protože to mě samotného baví. Když o ty hodinky třeba by byl menší zájem, tak mě by to strašně bavilo dělat, aby byly prostě jiné, aby tam bylo něco, co na jiných hodinkách není a něco inovativního, zajímavého, co hned člověka trkne, když je uvidí. Ale zatím nic takového jsem neskoušel, ale časem jako určitě jo. Takže rozhodně se mám ještě na co těšit. Přesně tak. To je jenom začátek, to je rozjezd. Jo. Já teda moc děkuju, my mám ještě takovou finální vždycky otázku na našeho hosta. Co máš dneska na zápěstí? Dneska mám na zápěstí svoje Pobeda PRX, jak jim říkám, které jsem se Šimonem vyměnil za jeho malovaný číselník. Ano, děkuji, děkuji. Byla to nejlepší obchod mého života a Kuba mi namaloval na moje Sejka s pseudověčným kalendářem naprosto nádherný motiv Ostravské radnice, který miluju. Takže Kubo, děkuji ti za tento obchod a myslím si, že to nejsou poslední hodinky, které od tebe mám. Agat, co máš dneska ty pěkného na zápěstí? Já bohužel teda nemám žádný modifikovaný číselník, já mám úplně jako... To přijde a mám prostě ty od PRX v automatu. Perfektní. Tak my moc děkujeme, Kubo, že jsi na nás udělal čas. Dole v popisku necháme určitě link na tvůj Instagram, ať se diváci mohou podívat na krásné hodinky, které tvoříš. A já bych ještě zmínil, že Kuba se vlastně v poslední době začíná objevovat i na naší ostravské prodejně jako brigádník, čili kdybyste se chtěli přijít popovídat o hodinkách, jak už sejkomodech, malovaných, nebo o vintage sovětských kouscích, tak určitě se můžete stavit i za Kubou, najdete ho u nás na prodejně. Přesně tak. Děkuji. Tak Kubo, děkujeme moc, že jsi udělal čas. Já taky moc děkuji, že jsem mohl být součástí tohohle podcastu. Děkujeme diváci, děkujeme za sledování, mějte se krásně a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.